Šírka modrá. Kde jsou ty časy, kdy bylo možné na jaře v začátku období hnízdění pozorovat téměř na každém rybníku kačery i kačírky v plné kráse jejich zásnubních šatů všech běžně u nás hnízdících kachen? Vedle nejhojnější březňačky, kachny divoké, to byla čírka modrá, jejíž charakteristický hlas, drčivý zvuk připomínající velikonoční řechtačku, právě posloucháme. Honičky kachen ve vzduchu, vpředu kachna a za ní dva i tři křičící kačeři, patřily na jaře k běžné scenérii na našich rybnících. Proč dnes zejí hladiny jihočeských rybníků prázdnotou? Proč dnes patří čírka modrá ke vzácně hnízdícím ptákům u nás? Odpověď na tyto otázky není jednoduchá, i když není pochyb, že hlavní příčinou je intenzivní chov kapra a tím absolutní degradace kvality vody a života v ní. Kalná voda bez vodních a vzplývajících bylin, bez množství drobných bezobratlých živočichů, larev hmyzu, korýšů, není pro život kachen příhodná. Pouze v období průtahu cizích populací se čírka modrá, stejně jako její malá příbuzná čírka obecná, vyskytuje častěji. Čírka modrá je přísně tažná kachna, která zimuje až v západní Africe v povodí Nigeru. Kroužkováním máme prokázaný původ čírek modrých, protahujících naším územím až z oblasti Altaje. Zajímavým jevem v životě čírek je jejich přesídlování na obrovské vzdálenosti. Čírky se totiž namlouvají v zimovištích a pak kačer následuje družku do jejího domova, třeba do vzdálenosti několika tisíc kilometrů. Doufejme, že při dnešních snahách vrátit rybníky do původní podoby, alespoň v přírodních rezervacích, jako například na bohdaneckém rybníku u Pardubic nebo na Žehuni, se vrátí i čírka modrá.